touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Dneska to bude zase po pár videích klasický komentovaný replay, tak jak je ode mě znáte. A dneska to bude s Burákem. Bude to s Burákem z toho free-to-play účtu, kde teďka poslední dobou hodně hraju. Je mi to jasný, Xero, proč máš na free-to-play účtě Buráka a Xero, tohle tamto. Tak, ještě jeden disclaimer, pokud jste neviděli buď to streamy, kde to říkám každý stream, nebo jste neviděli videjko o mém free-to-play účtu. Na začátku tady toho účtu se stalo to, že mi lidi naposílali balíčky s goldama atd. Atd. Nakonec to vyšlo tak, že jsem měl na účtě nějakých 8100 goldů. Otevřel jsem nějaký bedničky, splnil klanový mise a pomocí různých takových jako free-to-play věcí jsem si našetřil těch zbylejch asi 1900 goldů nebo 1500 goldů nebo něco takového a koupil jsem si Buráka na tenhle ten účet. Takže ano, samozřejmě je mi jasný, že tady budou komentáře typu, že je to free-to-play účet, takže nemám právo hrát prémiový tank. Hele, věc se má takhle, že já pořád na tom účtě expim všechny tanky ve stoku, expim tanky bez posádky, expim tanky, to je to hlavní, doslova expim jedničky, dvojky, trojky. A mít jeden prémiový tank, který mi pomůže vydělávat kredity, akorát urychlí flow toho účtu. Z mojí strany, z mojí kapsy je tenhle účet pořád free to play, nedal jsem do něj ani korunu. Takže to je jenom takhle disclaimer a... Chtěl bych vám ukázat bitvu, která se povedla včera nebo předevčírem na streamu a je dle mýho natolik zajímavá, že vám ji tady ukážu i přesto, že to je samozřejmě botmm, protože na tom free-to-play účtu mám nějakých 300 bitev, takže ten botmm tam bude ještě solidně dlouho. Je to na kanálu, pokud se nepletu, nebo v průplavu, mě se pletou tady ty dvě mapy, prostě na tady týhletý mapě v neúplně příznivém matchmakingu pro mě a to protože jsou v enemy teamu 4 devítky a z toho dvě heaviny plus ještě AT15, což není úplně dobrý matchup, protože Burák nedisponuje úplně největší penetrací a třeba taková ta, zrovna ta S-Room 5, na kterou jsem zkoušel blindy před chvilkou, tak dokáže být celkem oříšek. Začátek toho replay bude takovej hodně pasivní, ten botmm, co se mi osvědčilo, tak je třeba opravdu držet HPčka do konce bitvy, nebo co nejdýl to jde. Jde o to, že v tom botmm strašně moc hráčů kempí, nebo hrajou strašně pasivně a ty HPčka se potom velmi často hodí právě v pozdějších fázích hry. Takže já tady budu hrát, tady jsem jako spadl neúmyslně z toho kopce, nedá se nic dělat. Takže já tady budu hrát velmi, velmi pasivně teďka, není kam spěchat. Je to velice otevřená mapa, já jsem velice pohyblivý tank se zásobníkem, takže late game je, nebo late game bude ta fáze bitvy, kde potom já zazářím. Naštěstí golda má tady do boku pásu AT15, tam je ta pene dostačující a tady jedna rána bohužel bez damage do pásu TIS-8. Zase dropuju dolů, tady jsem se bál, že se už spotnu, ale Burák má opravdu skvělý kamo a hodně hráčů tady na těch týrech, na těch vyšších týrech právě v tom bot matchmakingu nemají ty tanky vybavený nebo nemají posádky. Takže asi jsem se bál zbytečně, ta IS-8 by mě pravděpodobně nespotla. No, tady vidíme, že největší problém z této bitvy pro mě zatím je tady ten kopec, kde jsem kempil. A Xero, proč kempíš s metkem? No, nevadí. Takže já tady čekám pořád velice pasivně, čekám na chybu enemáku, vidím tamhle toho centa, dávám mu teda track za nula, bohužel tady ta rána se nesetkala s úspěchem. No a teďka ta bitva už nevypadá vůbec dobře, naše S-Room 5 je na ránu, CCčko taky nemá moc HPček, enemy 9 právě mají spoustu HPček, Škodovka byla doteď full HP, S-Room 5 je full HP, ta IS-8 má taky spoustu HPček, pak je tam ten cent ještě vpravo. No, tady ta hra vypadá úplně tragicky, ještě k tomu tadyhle bohužel neproměněná rána, trošičku mě potrolilo dělo, ono to dělo z toho Buráka je spíš na blížší vzdálenosti. Dá se s ním střílet na dálku, na větší vzdálenost, ale je tam pak celkem velký riziko, že ta rána prostě netrefí, což se stalo i právě tady. Takže já mám zatím 12 damage, skoro je 0-3, ta bitva vypadá prohraně, tady bohužel další bounce. Měl jsem si zamířit sem, kam jsem si zamířil po druhý tou druhou ranou, byla větší šance na pene. No teďka jsem dostal soustřel a v podstatě
jsem měl pocit, že je teďka ta hra spočítaná. A samozřejmě asi bych vám neukazoval ten replay, kdyby ta hra byla spočítaná, že jo. Skóre je teďka 0-4. Absolutně prohraná bitva, zdánlivě tady nejde vůbec nic dělat. Co já teďka musím udělat? Já se musím dostat někam do rohu, ať se nehrozí riziko, že mě někdo flankne. Tu škodovku nemám na klip, to znamená, že kdyby na mě najela, mám s ním velký problém. A naše kontrokaro naštěstí zabíjí toho G-Sora. Další bounce tady z mojí strany bohužel do té škodovky, takže proměňuju jenom jednu. A teďka to je 2v6, já a ten Charioteer. No a teďka Baborať, co teďka s takhle opravdu tragicky vypadající bitvou? Je třeba se začít zbavovat děl, to platí nejen v bottom, platí obecně. Pokud hrajete velkou přesilovku, nebo enemy team je ve velký přesilovce, je třeba se zbavovat děl, je třeba se zbavovat potenciálních hrozeb. Takže já tady dopínám na klip tu škodovku. A AT-15 pravděpodobně i s Isonu začaly kepovat. A v tuhle tu chvíli je to skóre 1v5 a jsem teďka proti 5 sám. Sám s burákem, se 700 HPčky, s tím, že kepuju dva tanky, ale bitva nevypadá vůbec, vůbec dobře. Já jsem se tady pokusil najít si tu IS-8, což se povedlo a vyšla mi tady ta druhá rána, která byla pro průběh té bitvy absolutně klíčová, protože já se o tu IS-8 už nemusím zajímat. A jako jediná devítková hrozba je tady teďka ta S75 plus ten centiák, ale ta S75 je tady dole, takže ta než se vyškrábe nahoru, máme ještě celkem dost času. Na druhou stranu mi celkem tlačí na paty ten cap, kde už je teda 53%. A já vím, že tadyhle na tom ridge někde stála Isuna. Takže já se jí pokusím opatrně píknout. Vidím Isunu, dávám jednu, opatrně jsem se mu snažil píknout, abych mu dal druhou, což se taky povedlo. A tu Isunu mám teda už na zásobník. S5 mě minula, což je naprosto huge. A já teďka musím, ale za každou cenu, najet do toho kepu a dekepnout, protože můj reload je celkem dlouhý. Já jsem byl ale hodně, jsem to hrál na limity a rozhodl jsem se tady střílet tu, nerozhodl. Už to vypadalo, že budu střílet tu Isunu, ale naštěstí tady vidím to ATčko. Já ho teďka musím dekepnout, takže goldem mířím kopulku a naštěstí mi ta rána vychází. Takže já zabijím tu AT-15, dávám ránu Isuně a z nějakýho nepochopit ta Isuna na mě neměla, ona na mě nezvedla dělo, jak byla tady na tom úpatí toho kopce, tak na mě nezvedl dělo. Takže mě tady vyšel tady ten sneaky peaky manévr, kdy jsem projel kolem té Isuny, aniž by mi dal jakýkoliv damage. No a už mám za chviličku nabito. Isuna má 200 HPček, takže na ránu, takže to by nemělo být nějaký zásadní problém, ale potřebuji se jí zbavit. Takže dopínám Isunu, jede na mě centiák, který je stokovej, dávám mu ránu a v tuhle tu chvíli, jako jestli to předtím nevypadalo špatně, tak to teďka vypadá špatně. Sice jsem zabil 3 tanky, ale hraju tady ještě proti centiákovi, který ho mám na 3 rány, co znamená zásobník a ještě nějaký další rány. A tu S75, která teďka vystřelila, ale má 1800 HP a to asi pravděpodobně není hratelné. No, dal jsem si tady ještě jeden klip, už mám 5200 damage. Dostávám ještě jednu ránu od toho centa a schovávám se tady za vrak toho G-Sora. Výhoda buráka je ta, že je strašně malinký a strašně dobře se dá schovat právě za jakýkoliv vrak nebo něco takového. Ten cent vystřelil, to znamená, že já tady mám možnost ho zabít a S75 na mě najíždí a vystřelila. Tady to vypadá celkem slušně, bohužel, už mám jenom 23 vteřin do konce. A tady, i kdybych udělal sebe líp všechno, tak už stihnu dát maximálně ty dvě rány. Takže já tady teda dávám jednu ránu, dávám tady teda druhou ránu a nechávám tu S75 na 1200 HPčkách. Kdyby v nějakém paralelním vesmíru, kdyby jsem měl ještě minutu navíc, nebo minutu a půl navíc, věřím tomu, že bych tu S75 nějakým způsobem uhrál, buď bych se s ním točil, nebo bych tady zase zkoušel manévry přes ty horizonty, abuzoval bych to, že mám zásobník a jsem o dost pohyblivější než on. Bohužel, občas i těch 7 minut prostě není dost a jak už teda asi tušíte, tak tady ta bitva končí teda bohužel remízou. 6138 damage, 5 killů. A je to škoda, hlavně škoda těch neproměněných ran. Kdyby tam tolik ran nebylo neproměněných, tak by ten výsledek mohl být o dost lepší a myslím si, že by tam mohlo být třeba i přes 7000. Bohužel, nedá se nic dělat, i tak velmi slušná hra, je to teda sice bot mama,
ale šlo tady spíš o ten průběh, jak jsme z, nebo jak jsem z 1v5 situace udělal skoro výhru, jenom to chtělo nějaký ten timer navíc. Každopádně bylo to M-ko, Oskinová medaile, High Caliber, Ridley Walters, válečník, obránce za decap, krásný zárobek a byl tam i vysoký base expy, bylo tam 1740 base expů. Což je s osmičkou, jsem hodně slušný. Je to daný tím, že jsem právě jako low tier fightil hodně high tieru. Takže tak. 7 minut. Napište mi do komentáře, jestli těch 7 minut berete jako dostačující čas, anebo byste třeba byli rádi za nějaký delší timer. Vím, že ve hře byl jednu dobu bug, už je to teda třeba 5 let zpátky, ale byl ve hře jednu dobu bug, kdy jste se mohli loadnout do bitvy, která měla třeba 15-minutový timer. Byla to chyba, bylo to opravené hnedka v dalším patchi, ale dřív, hodně dávno, tady tenhle ten bug byl. A samozřejmě je mi jasný, že ty bitvy jsou dlouhý 7 minut proto, aby lidi nemuseli dlouho čekat, lidi, co umřou třeba v první minutě, by pak museli 12 minut čekat na svůj tančík, jako třeba v PC vodku, hrajem Blitz je prostě rychlejší, fast-paced, takže těch 7 minut je v pohodě, ale občas to trošku zabolí. Tak jo, snad se vám tady ten replay líbil. V příštím videjku, nevím, to bude příští videjko, ještě to nemám vymyšlen, ale budu se nás těšit u nějakého dalšího videjka, anebo na streamu, kam vás samozřejmě zvu. Hraju teďka hodně ten free-to-play účet. Vlastně se můžeme podívat, co na tom free-to-play účtu teďka hraju. Konkrétně tam aktuálně začínám expit osmičkovou československou osmičku v linii na TVPčko, full stock, bez posádky a různé další low tiery. Takže kdybyste se chtěli přijít podívat, určitě budu moc rád. Je to celkem, myslím si, že fajn content. Tak jo, vidíme se někdy příště, děkuji, že jste koukali, mějte se fajn a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.